Dobrý den. Dnes se podíváme hned na tři výrobky do kuchyně od značky Bosch, které nabízí jednoduchost, promyšlený design a vysoký výkon. Jedná se o kávovar Tassimo Finesse, ponorný mixer Ergomaster série 6 a kuchyňský robot Mum série 2. Tak pojďme na to. Než se pustíme do vaření, tak si dáme kávičku, ne? S kapslovým kávovarem Bosch Tassimo Finesse to snad jednodušší už být ani nemůže. Kompaktní a stylový přístroj bílé barvy je skvělým společníkem pro přípravu různých horkých nápojů oblíbených značek. Během chvilky si můžete vychutnat espresso, karamelové latte macchiato nebo horkou čokoládu. Stačí vybrat správnou kapsli, vložit ji do kávovaru, který díky patentované technologii Intellibrew z čárového kódu na kapsli rozezná, o jaký nápoj se jedná a automaticky nastaví množství, tlak a teplotu vody pro perfektní přípravu. Vy tak musíte jenom stisknout jediné tlačítko. Kávovar je vybaven nastavitelným podstavcem, který umožní použití jakéhokoliv oblíbeného hrnku. Pro ranní probuzení si můžete připravit silnější kávu díky funkci Intensity Boost. Stačí tlačítko Start stisknout po dobu 3 sekund. Kávovar Finesse je vybaven servisním T-diskem s automatickým programem pro odvápnění a čištění, který usnadňuje udržování kávovaru ve skvělé kondici. Vybírat také můžete z několika barevných variant přístroje. Ke kávě by se hodilo si něco upéct, ale komu by se chtělo ručně míchat těsto a šlehat krém? Tady přichází na řadu kompaktní kuchyňský robot Bosch Mum série 2. Na první pohled zaujme průhledná mísa z tritanového materiálu s objemem 3,8 litrů, ve které díky motoru o výkonu 700 W připravíte až 1,7 kg kynutého těsta nebo 2,4 kg piškotového těsta. Perfektní promíchání surovin je zajištěno pomocí 3D planetárního systému, který se snadno vyrovná i s ingrediencemi blízko stěn mísy, což zaručuje dokonalé připravení těsta. Součástí tohoto robotu je také kvalitní cukrářská sada z nerezové oceli. Šlehací metla dokonale vyšlehá bílek i z jednoho vajíčka. Míchací metla je ideální pro přípravu pomazánek a lehkého těsta nebo krému. Hnětací hák zvládne kynuté těsto při přípravě chleba nebo buchet. S 4 různými rychlostními stupni můžete suroviny snadno a rychle zpracovat. Provoz robota je maximálně bezpečný díky protiskluzovým nožičkám, krytkám převodů a elektronické pojistce opětovného zapnutí. Tento robot také nabízí možnost dokoupení široké škály příslušenství, které rozšiřují jeho funkčnost a flexibilitu. Vyzkoušejte třeba masomlýnek, krouhačku, mixér nebo odštěmňovač citrusů. Po práci by se hodila malá zdravá svačinka, co takhle smutí. Tady vám perfektně poslouží výkonný, silný a snadno ovladatelný tyčový mixér Bosch Ergomaster série 6. Jeho 1200W motor nabízí sílu, kterou snadno regulujete pomocí ovládací páky umístěné přímo na rukojeti. Tato praktická funkce usnadňuje práci a je vhodná pro praváky i leváky. Mixovací noha má speciální tvar z nerezové oceli a je vybavena systémem Quattro Blade Pro, který zajišťuje dokonalé zpracování všech surovin. Díky funkci Anti-Splash nedochází k nežádoucímu šplíchnutí, ani když mixer vytáhnete z mixovací tekutiny přímo za chodu. Mixovací nohu snadno vycvaknete pomocí klik mechanismu a umyjete ji pod tekoucí vodou nebo vložením do myčky nádobí. Keramická spojka přenáší výkon motoru na nože bez opotřebení, což zaručuje vynikající výkon po mnoho let. Tyčový mixer Bosch Ergomaster série 6 je dodáván s bohatým příslušenstvím. Najdete zde šlehací metlu, mixovací nádobu s měrkou, food procesor pro strouhání, krájení, sekání, hnětání a krájení kostiček a sekáček na bylinky, oříšky nebo sýry. Nasekáte si také česnek, vyrobíte si pesto nebo našleháte majonézu. Při registraci spotřebiče na stránkách značky Bosch navíc získáte 10letou záruku na motor. Pro další informace o výrobcích Bosch navštivte datar.cz.